Alane, na staveništi hoří. Wow, je tu záchranná četa. Pospíšte si, kamarádi. Billy, Edno, jste v pořádku? Nebojte se, pomoc je na cestě. Ale ne, nehoda způsobila dopravní zácpu. Jak se dostaneme na staveniště? Matilda ví, jak uvolnit cestu. To je nepořádek. Čas na přeměnu. Musíme pomoct Matildě. Záchranná četo, rozdělíme si úkoly. Franku, Dan zůstal na staveništi. Musíš ho zachránit. Amber, ujisti se, že Billy a Edna jsou v pořádku. Policisté, potřebujeme zorganizovat dopravu. Jdeme na to. Dobrá práce. Nepolevujte. Ale ne. Edna a Billy jsou pro Amber moc těžcí. Můžete Amber pomoct? Připravit? Pozor! Teď! Skvělá práce! Pojďme obrátit i Billyho. Billy a Edna potřebují ošetřit. Amber, víš, jak jim pomoct? Super! Billy a Edna se cítí mnohem líp. Podívej, Frank pomáhal Danovi ven. Ale uvíznul uprostřed ohně. Tamhle je Frank. Sám takový oheň Frank nezvládne. Dávejte pozor. To bylo těsně. Pojďme se dostat bezpečně odsud. Nádhera, kamarádi. Oheň je pro vás dva příliš rozsáhlý. Ale někdo vám jede na pomoc. Každý chce hasičům pomoct. Do boje s plameny. Skvělá týmová práce. Ale no, to zní jako další zásah ve městě aut. Jdeme na to, kamarádi. Takový tým jen tak něco neporazí. No jasně. Dnes je přece ve městě aut sportovní den. Wow, pěkně, Edno. Perfektní den pro střílení na obruč, viď? Ajeje, tohle muselo bolet. Ale ne, Jerry, co pak je špatně? Že jsi dostal skrat a nemůžeš zastavit. Zavolám na pomoc supernákladáka. Ahoj, kluci, jde vám to moc hezky. Mohla bych si na chvilku půjčit Karla. Jerry se úplně vymknul kontrole. Nemůže přestat jezdit a vypadá to, že brzy nabourá.
Paďavá. Co myslíš, super nákladňáku? Máš pravdu. Potřebuješ být vybavený do každého terénu. Možná něco pro terénní jízdu. Jerry, super nákladák ti přijel na pomoc. Super nákladáku, musíš ho rychle zastavit. Jak Jerry ho zastavíš? Jasně, vyjedeš před něj a vybrzdíš ho. Dobrý nápad. Jedete moc rychle. Super nákladňáku, rychle za ním. Jerry, most se zvedá nahoru. Tudy jet nemůžeš. Cože? Už nemůžeš ani otáčet koli. Super nákladňáku, musíš něco udělat. Jerry míří k mostu. Že použiješ airbag, abys ho chytil na druhé straně? To by mohlo fungovat. OK, Jerry, jsi v pořádku. Ale kola se ti nepřestávají točit. Jak tě jen opravíme? Vypadá to, že teď už jsi v pořádku. Tak to mám radost. Díky za záchranu, Karle. A díky za opravu, Voltře. I když to bylo spíš náhodou. Už je ti líp, Jerry? OK. Díky za záchranu, super nákladňáku. A hlavně opatrně, kamarádi. Ahoj kluci, dneska je krásný den. Zazávodíme si. Frank se dostává do vedení. Ale moment, Karel je odhodlaný Franka porazit. Tlačí se dopředu a Karel vyhrává. Potřebujete Billy. Je na staveništi. Jo, Weiss. Ty trubky ho minuli úplně těsně. Co pak se tam děje? To je Dan? Vždyť on je náměsíčný. A řídí. A bourá. Dojel až na okraj. Mohlo by spadnout dolů. Raději se tam hned vydej, Karle. Potřebují tvoji pomoc. Ahoj, Billy. Neboj se. Super nákladák ti přijel na pomoc. Co pak se to děje s Danem? Že jste pracovali přes čas. A Dan u toho usnul. Edna nemá potuchy, že se něco děje, ale je odsud dost daleko. A nic jí nehrozí. Raději si pospěš, super nákladňáku, dřív než si někdo ublíží.
Jej, trubky se rozsypaly. Opatrně, super nákladňáku. Řítí se přímo na tebe. Raději se rychle proměň, než tě smete z cesty. Super, pružinový nákladňák. Paráda. Tohle bylo těsně. Ještě pořád spí. Kam má namířeno teď? Dobrý nápad, super pružinový nákladňáku. Můžeš skočit za ním a zastavit ho. Jede dolů. To je neuvěřitelné. A tady pracuje Edna. Přímo pod ním. Ne, další trubky. Opatrně, super pružinový nákladňáku. Každý tvůj pohyb rozpohybuje trubky. Ano, zkus ho probudit. Zvládl si to. Je vzhůru. Je, trubky. Ale ne. Magnet, jaké s ním máš plány, super nákladňáku? No jasně, magnet k sobě přitáhne všechny trubky. Brilantní. Hurá, zvládl si to. Edno, super nákladňák tě právě zachránil. Díky za tvoji pomoc, super nákladňáku. Skvělý nápad. Čerstvá káva pro Dana. Potřebujeme, aby vydržel co nejdéle vzhůru. Vypadá to, že ve městě aut se dnes opravují cesty. A Edna s Billym si užívají den v práci. Ahoj, Dane. Koukám, že rád sleduješ kamarády při práci. Dane, opatrně, ať nevědeš do čerstvého betonu. Ale ne, to vypadá na pořádný problém. Bojím se, že teď už je pozdě. Beton začal zasychat. Co uděláme? Co říkáš, Edno? Že bychom měli zavolat super nákladňáka. To je dobrý nápad. Ahoj, Karle. Jak se máš? Nedělej si starosti o tyhle výmoly. Naše konstrukční četa už se dala do opravování ulic ve městě aut. Bohužel došlo k nehodě a my potřebujeme tvoji pomoc. Máš čas? Perfektní. Díky, Karle. Edna a Billy pokládali na cestu čerstvý beton, když v tom se Dan rozhodl přejet přes silnici a zapadl. Budeme potřebovat něco silnějšího, abychom dokázali Dana osvobodit. Ono, super nákladňáku. Obří vrták bude ideální. Hlavně buď opatrný, super nákladňáku. Dan není tak tvrdý jako beton. Ten vrták je mnohem silnější, než bych čekala.
Snad se nic nestane. Ale ne. Super vrták způsobuje zemětřesení. Zastav, super nákladňáku. Můj ty bože, máme tu požár. Kamarádi, zachovejte chladnou hlavu a držte se dál od plamenu. Super nákladňáku, musíme něco rychle podniknout. Neboj se, Dane. Supernákladák ví, jak tě zachránit. Dobrá práce, kamarádi. Ve dvou to jde mnohem lépe. Jo, oheň je pod kontrolou. A ty jsi konečně na svobodě, Dane. Bylo to strašidelné, viď, Dane? Supernákladáku, díky, že jsi nás zachránil. Jsi náš superhrdina. A vy dva si taky zasloužíte pochvalu. Dobrá práce. Co pak se děje, kamarádi? Jo, že vám stvrdl beton a vy teď nemůžete dokončit práci? Napadá tě něco, supernákladňáku? Výborně. Beton je zase měkký a vy můžete dál pracovat. Moc dobře, supernákladňáku. Na viděnou zase příště, kamarádi. Tohle nebude lehký zápas. O supernákladňákovi se ví, že hraje dobře. A je vyrovnáno. Pravda, supernákladňák. Musíme zase na základnu. Autíčka byla s Benem v zábavním parku. Když v tom Ben omylem vjel přímo do kolotoče. A teď tam jsou uvěznění. Musíme hned teď vyrazit na místo. Ale ne, je to mnohem horší, než jsem myslela. Nemůžeš vjet za nimi do bláta. Uvízl bys tam, nemáš dost velká kola. Napadlo tě něco?
Monster Truck. Hey. Super nápad. Skvěle, pokračuj. OK, Bene, super nákladák tě teď vytáhne ven z bláta. Super, funguje to. Jsi zachráněný, Ben. Teď musíme ještě zachránit autíčka. To bláto je jako tekutý písek. Rychle, super nákladák. Naplný plyn. Stůj, super nákladáku. Pokud budeš pokračovat, zapadneš tam. Billy, ty jsi nám přijel na pomoc. Fantastické. Díky, že jsi zachránil super nákladáka. Máš pravdu. Pojďme použít SN3000. Billy, ty uvolníš cestu a dostaneš nás, co nejblíž to půjde. Pojeď, není čas si hrát. A teď jste v bezpečí. Díky za tvoji pomoc, Billy. Vypadá to, že už všechno funguje. Můžeme si jít zase hrát. Jdeme na to. Užijte si to. A na viděnou zase příště. Ahoj, Karle. Je, promiň. Asi jsou někde nějaké potíže. Raději to jeď zkontrolovat. Autíčka mají narozeninovou party. Ale ne, narozeninová výzdoba začala hořet. Jasně, musíme je zachránit. Nazdár, autíčka. Super nákladák je tu, aby vás zachránil. Přesně tak, musíš to opravit. Thank you.
perfektní nápad. Hasičské auto určitě dokáže autíčka zachránit. Paráda. Autíčka jsou v bezpečí. Teď ještě musíme do bezpečí dostat Spidermana. Ale ne, tvůj pavučinomet je prázdný. Super nákladňáku, udělej něco. SN 3000. No jasně. Super nákladňáku, myslím, že už by to stačilo. Přesně tak. Tohle je mnohem lepší místo na párty pro superhrdiny. Hej, autíčka. Kdo pak je váš nejoblíbenější superhrdina? Super nákladňák. To je milé. Na viděnou zase příště. Dneska máme krásně. Je, to vypadá jako sranda. Někdo potřebuje super nákladňákovu pomoc. Wow, Walter je velký fanoušek průzkumnice Dory. A tak se za ní převlékl. Musí se vydat na ruské kolo, pak do skateparku a nakonec na skluzavku. Zajímalo by mě ale, co vlastně hledá. Pojďme za ním na pláž. Třeba mu v těch průzkumech pomůžeme. Moc pěkný kostým, Voltře. Teda, Doro. Je, cesta je zablokovaná. Umíš to vyřešit, super nákladňáku? Jasně. Super monster truck. A cesta je volná. Jedeme, Doro. Moc dobrý nápad. Z vrchu uvidíme mnohem víc. Tamhle. To X-ko určitě ukazuje, kde najdeme poklad.
dávej pozor, Doro. Super nákladňáku. Rychle, něco vymysli. Aha. Ale ne. Dávej pozor, Doro, vždyť spadneš. Teda, nakonec to dobře dopadlo. A našli jsme poklad. Takže tohle je ono. Je to moc krásné. Super nákladňáku, prý je to dárek od Dory. Na viděnou, zase příště, kamarádi. Wow, buď opatrný, Janisi. Mám tě. Janisi, mám nápad. Co kdyby ses stal cirkusákem? Je, někdo potřebuje tvoji pomoc. Rychle. Autíčko je v nebezpečí. Horkovzdušnému balónu začal unikat vzduch. A autíčko je uvězněné v koši. Musíš ho zachránit. Ale ne, super nákladňáku. Musíš to kolo zastavit. Honem, zmáčkni to tlačítko. Díky bohu. Jak se dostaneme k autíčku, super nákladňáku? Že chystáš speciální proměnu? Nemůžu se dočkat, až to uvidím. Tyrák. To je perfektní nápad. OK, můj malý kamaráde. Super nákladák se o tebe postará. Tak jo, autíčko. Musíš skočit na tuhle plošinu. Tak honem. Super nákladáku. Budeš ho muset povzbudit. Říkala jsem si, že tohle bude fungovat. Perfektní nápad, super nákladňáku. Vítej zase na zemi, autíčko. Ahoj, Massimo. Massimo chce zkontrolovat balón a zjistit, jestli se dá opravit. Zvedneš ho tam, super nákladňáku. Massimo říká, že balon není poškozený, jenom potřebuje dofouknout. Možná se nám bude hodit SN3000. Super reaktor. Paráda. Dofoukneme ho horkým vzduchem. Funguje to. Vydrž, Massimo. Dobrá práce, kamarádi. A díky moc, super nákladňáku. A můžeme vzlétnout.
Držte se, autíčka. Super nákladák udělá malý trik. Užijte si vyhlídkový let, kamarádi. A na viděnou zase příště.